This should be interesting. Zdravíčko, dobří lidé, vítám vás zpátky u Jaws Unleashed. Jako tyhle ty první mise, ty jsou ještě docela v pohodě, jo, tady nic moc neděláte, tady si můžete kousat, jak se vám zlíbí, sežereme takhle pár rybiček, počkej, my máme nějak méně zdraví, než jsem myslel, ty vole, musíme najít nějaký žraloky, nebo tuleni, aby jsme si doplnili, no tak hlad moc nemáme, ale hlavně to zdravíčko na doplnění. Když se tady nic nežije vůbec, no nevadí, tak jdeme za naším bodem, hele, ono už je to tady, no tak výborně, tak začneme další misi. Jenom jsem chtěl říct, dobří lidé, že tady ty první mise nejsou jako až tak strašidelný, ale ty další mise, ty pozdější, tak ty jsou jednak těžký a jednak jsou jako docela i vy jako ten dravec a ten největší predátor z toho filmu Čelisti, tak vy se tu docela jako máte v kalhotách. Ale to k tomu se ještě všemu dostaneme. Jdeme na další misiu. Smrt v noci. Our research clearly indicates the subsonic frequencies used by Shaw's underwater seaseeker machines are having a dramatic effect on the local shark population. It's causing them to approach human settlements and to become increasingly more. Aha, takže žraloci se stávají více agresivní. Jak nám starosta říká, že zníme jako náš táta, ne? Jako ten Roy Scheider. No jasný, zase skeptický starosta, nic se neděje, prosím vás, to zvládnem levou zadní nějakýho žraloka. No tak jako starosta bude dost překvapený. A starosta, ty je taková záporná postava v těch Čelistech a vždycky z toho vyvázne, nikdy ho ten žralok nesežere. To je něco, ty už mi piješ krev, ty mi myslím děláš to, ne, ten hlad, že mi zvyšuješ. Tady se nažerem nějaký zajebaný konzervy. Našli jsme zase konzervu, jsou 4. Jo, 4 konzervy v každém levelu, když je všechny kolektneme, tak dostaneme. Jo, tak se nám odemkne scéna z filmu Čelisti. Jedna teda. To je protože to jsou nejlepší čelisti, jednička. Tak tady to musíme se zakousnout a odvést pryč, aby to nebylo elektrický ten plot. Tak. Tady se taky zakousnem. A stačí to jenom takhle odštípnout. Tak a teď se probouráme dovnitř, pokud možno. Už jsme tam. Sneak up on the swimmers, takže teď se přisníkujeme, oni si mysleli, že nás tu, hele, lachtani zajebany, dejte mi život, vy lachtani zajebany, lachtan zajebany, tak. A teď se přisníkujeme k potápěčům, že jo, pěkně, a už užijeme se tady, dead in the night. Tak, pojďme pěkně pod vodu, nikdo tě neslyšel, nikdo tě neviděl, roztrhaná na kousky. Nikdo ji neviděl, že ne, jak zmizela. Asi ještě nepanikaří, takže cajk. Ne, jsou furt v pohodě. Tak a opět, pojď pod vodu. Já to nikdy nechci riskovat, tohleto, jako že mě uvidí a že nesplním tu misi. Hele, tady vidím nějakou tinken, tak si ji vemu hned. Tak ještě 2 jsou v tomhle levelu, no uvidíme, jestli je dostaneme všechny. Pojďme pod vodu. Úplně neviděni. Ne, nějak nad hladinu nepůjdeš. Chlapče, takhle jste pěkně celou sežeru. Já bych chtěl láskou snět úplně. Destroy the party goer boats. Cože tam ten už uplaval, někam neuplave, počkej. Jí dostanu ještě na mělčině, tyhle. To je taky dobrý bullshit, no tohleto, jak si žralok vyskočí prostě na mělčinu a tam zabíjí, tyhle. Tyhle, já jsem chtěl atakovat tohle, tu boutku. Jak žralok vyskočí na pláž a zabije vás, no to je taky dobrá pohádka. A to vypadá, jak kdyby tu na mě čekali, tady mají nějaký táborák. Co to tamhle je za dýzu, ty vole? Jak tam paří, ne? Prostě úplně mega luxusně. Tady zabijeme policejní loď, jak v San Andreas. Vymři. To máš dobrý, že nechceš umřít. Boom. Boom, bitch, get out the way. Jo, teď v těch prvních misích jsme furt ještě my, ty kápové. My, co prostě jenom všechny žerou a nemáme vůbec žádný problém, ale... Začne to přivostřovat. Co pak to tady máme? Tady vypouští nějaký sračky do moře. A my je teď za to strestáme. Co tady ty Mitch Buchananové? Na nás začnou házet nějaký toxický odpad, tyvo. On docela silnej, ne? Jako takový barel. Tam hodil. Plný nafty, nebo co to je.
Jo, já jsem úplně zapomněl, vy jste mi to nepřipomněli, dobří lidé. Jednak jsem zapomněl říct, že je to furt ten samý den, co natáčím, ale jednak, dobří lidé, jste mi úplně zapomněli připomenout, abych upgradeoval. Máme 30 litrů, tak dáme health. No, to nám zbyde 20, to nám zbyde 10 litrů. Tak dáme, no tak stejně, ale jako speed, jakože rychlost bychom si, hele, tak upgradeujem sílu, jo, teď můžeme dělat vývrtkový útok, to vám za chvilku ukážu. To je, když držíme nabití pro ocas, tak normální charge attack, jako silovej, a pustíme je najednou, tak uděláme vývrtku pod vodou. To je takovej jako nejúčinnější útok v téhle hře. Tak a dáme si ještě jakhle 10 na rychlost. Dej tam 10 na rychlost, pane vrchní. Znič rafinérii. Bude mi potěšením. Teď jenom kde ta rafinérie je. Hele, nějaký zajebaný tuleni. Pojďte ke mně. Já teď vlastně nepotřebuju ani tolik. Ale tady je něco, tyhle. Co to je, tyhle? You have found human skeleton. Jo, to tu můžete taky mimo těch koster, co jsem právě sežral, tak tu můžete najít ty. Tyhle, se mi ty tuleni nějak moc vyhejbaj, parchanti. Tak, pojď mi. Mimo těch skeletonů tu můžete najít body bags, takže čili jenom pytle s mrtvolama. No nějaký mafiáni tu prostě vyhazují pytle s mrtvolama do vody, že jo? A my je pěkně uklidíme. Ty vole, sežereš tu značku nebo jo? Tak, co pak tady máme? Tady musíme něco... Jo, já musím vzít jeden tenhle ten barel, jasný. A musím ho metnout jakoby tamhle někam pomocí mezerníku. Tamhle ho metnu takhle. Yes! Teď to... Ne, to jsem minul nebo co? Jo, počkej, já jsem aktivoval žraločí vidění. I když někdy je jako docela účinný to žraločí vidění, aby jsme takhle nachytali kořist někdy. Ty ve, sežereš tu makrelu? Tak znovu no, tak si dáme takhle novej. Dáme si novej, mám něco v hubě nebo ne, ty ve, já to nesebral. Co jsem zase teď? Tinken, jo, to je zase normální tinken. Počkej, já potřebuji jeden soudek. Tyve, tak nevím, já ty sudy teď nemám, tyve. Dej mi ten sud jeden, no, tak je hodnej. Jo, a myslím, že když vám ten sud bouchne v držce, tak jste mrtví, jo, jenom takhle chci předeslat. Tak jak to udělám, tak takhle. Zase ne? You fucking serious, ty vole? To už jsem zkusil dvakrát, ne? Ty vole, rychle, než to bouchne tady. Tak to zkusíme ještě víc načaržovat, no, tady. Ještě? No počkej, já mám asi do té věže, ne? Ne do toho, jak tam je. Já to asi nemám házet do toho, jak to tam vytýká, nebo jo? Ne, asi do té věže, ne? To mám hodit. No tak, jo, tak do toho, jak to tam vytýká, opravdu do toho, do té filtrační nádrže, či co to je. Z plašky vypouští do moře, z rafinérie, parchanti. And nobody gave a fuck that day. A jenom nůž se objevil nad hladinou, to tomu ver, že chci uložit progres, bitch. Bez ukázky, jenom prostě jenom takhle odplavání, oukily, kde máme další misi? No to je tamhle na té další části ostrova. Tady to naštěstí není jako GTA 3 nebo Vice City, že byste měli uzamčený prostě ty části a nemohli tam, dokud se něco nestane. Ale jo, dobří lidé, co jsem chtěl? Jo, tamhle máme dokonce legendu u té mapy, koukněte, kde jsme my, jako čelisti, další mise, no vidíte, tomu verte. Já si teď možná rovnou takhle sežeru jednu kapibaru, či co to tu jede kolem mě, co to je, ty vole, to je vidra? Tady normálně vidry v moři? To je trošku divný, ne? Co to je, ty vole, za živočicha? To se můžeme potom kouknout v nějakých těch extra, až nějak udělám tu hru, tak se můžeme kouknout do té rybopedie nebo živočichopedie, co to tu vlastně s námi plave za faunu. No tak dobře. Tak, co jsem chtěl, jo, abilitky trošku zlepšit. No jo, ale počkej, teď my jsme udělali misi vlastně. Co já tu ještě dělám? To budeme upgradeovat příště, protože teď by se mi to stejně neuložilo. Ano, dobří lidé, máme další misi za sebou, já bych to považoval za bezproblémový part, příště se s vámi zase uvidím, pokud se vám part líbil, dávejte lajky, pište nějaký fešný komentáře a papa, dobrou noc a pozdravujte. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.